Pan soudce je totiž pověstný tím, že velmi rád rozdává pořádkové pokuty za nevhodné chování u soudu a myslím si, že vy aspirujete zrovna na první z nich. Při opakování takového prohřešku vám udělím pořádkovou pokutu. No, asi napaštená. Dobře, takže zůstaňte stát. Uděluji vám ještě před zahájením dnešního jednání pořádkovou pokutu ve výši 2500 Kč. Posaďte se. No, takže výborně, takže dalších 2500 korun. Tuto chvíli vám uděluji za to slovíčko pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Oběma vám v tuto chvíli, přestože jsme na začátku soudního jednání, uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Tuto chvíli vám za urážku soudu uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Tuto chvíli vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Uděluji vám pokutu ve výši 2500 korun. Takže vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se. Vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Uděluji vám oběma pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. V tuto chvíli jsem nucen vám udělit pořádkovou pokutu za urážku právní zástupkyně. Za prvé tedy za urážku a za druhé za napadení právní zástupkyně. Ta pokuta bude ve výši 10 000 korun. Takže další pořádková pokuta, budu mírnější, ve výši 2500 korun. Nicméně za to kouzelné slovíčko vám uděluji 2500 korun a vám pochopitelně asi víte za co taktéž. Já vám za vaše nemístné poznámky jsem nucen udělit pořádkovou pokutu ve výši 1 000 korun. Paní svědkyně, 2500 korun, ano? Ano. Vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Takže i vám dvěma v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 1 000 korun, ano? Vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Dalších 2500 korun, ano? To je výborné. Takže 5000 korun pořádková pokuta. No, dobře. A skončil jste? Ještě jsem neskončil. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Ono to To jsem čekal, pane soudce. No, další pokutka, no, dejte. No, to dám. A budete se divit. Tentokrát to bude za 20 000. Napraví se to pokutou 2500 korun. Dalších 10 000 korun. Tak než si sednete, dalších 10 000 korun. Vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Udělil jsem vám jednu pořádkovou pokutu. No si klidně udělejte ještě další. Jako no to uděláme hned další, no. Takže v tuto chvíli je to 5 000 korun. No, jsme ono to tatínek cvakne, takže jako... Cvakne, dobře, cvakne to. A rovnou vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 30 000 korun. V tuto chvíli vám za vaše chování uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Ta pokuta je velice mírná. Paní odpůrkyně, vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Trošku se vám dnešní jednání prodraží. Vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun a vám uděluji další pořádkovou pokutu. Tentokrát to dáme za 5 000 korun. Jen si poslušte, no. Posloužím si. Takže dalších 5 000 korun, posaďte se. Vám nyní uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Já vám uděluji pro tuto chvíli pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Za ta půvabná slovíčka vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se. Vám za to vaše chování, které se stále nemění, uděluji opět pořádkovou pokutu, tentokrát ve výši 2500 korun. Ano, tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Vám v tuto chvíli uděluji za vaše klidné chování pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun a stejnou pokutu uděluji vám, pane navrhovateli, za nevhodné chování u soudu. Dalších 5000. Asi víte za co. Ten váš slovník mě nutí k tomu, že vám udělím pořádkovou pokutu i hned. A to pokutu výši 2500 korun. No opět mi nezbývá nic jiného, než vám udělit oběma pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun za urážku pana právního zástupce. Je vám to jasné? Tak když mu řekl, že komunista, tak je to urážka? Postavte se, pane odpůrce.
za to, že neustále zasahujete do výslechu pana svědka, vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Kolik už jich mám? Odpusťte si ty komentáře. Já vám oběma uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Takže dalších 2500. Ano, pokračujte. Děkuju. Takže za 5000. Ano? Děkuju. Za to půvabné české slovíčko vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Oběma uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. V tuto chvíli vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Jo, super, se namastěte. Cáluji. Prosím, co jste? To jste... jste se namastili. Jako nemáte z čeho žít, nebo co? Že mi furt budete brát prachy? Takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Uděluji vám oběma pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Uděluji takže vám další doktor. Pořádkovou pokutu. Dívejte se na mě, paní navrhovatelko. Ve výši 2500 korun a to jsem velice, ale velice mírný. Za to gesto i za to slovíčko vám také uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Je to za 2500 korun. Budu mírný tentokrát, ano? Dobře, ale já nemám myslím, mě, že byste spíš tak... měl plakat, než se usmívat. Nemám, posaďte se laskavě. Nemá mě tak sra. No, tak se postavte opět. Dáme to za dalších 2500. On vás opravdu, až vám to potom bude na konci spočítáno, on vás ten úsměv přejde. Posaďte se. Ano, pane, rozumím. No, takže zůstaňte stát. Je to za dalších 5000. Posaďte se. Vám uděluji také pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun za pohrdání soudem. Tak. A co uděláte příště? Naplácáte mi? Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Také vám tedy dám další odměnu a to pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Výborně, máte na důchod. Já vám děkuji. Já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun a vám, pane odpůrce, za to kouzelné české slůvko uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Já vám uděluji další. Sama jste si o to řekla, další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Tak. To snad nemyslíte vážně jako. Takže vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Děkuji. Oběma. Uděluji vám další pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun, vám, paní svědkyně, ve výši 2500 korun. A vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Posaďte se. No víš, hlavně, že mi říkáš, že nedostáváme pokuty a teď tady máme ještě díky tobě. Takže dalších 5000 korun vám za toto krásné české slovo uděluji. Ještě posaďte mě urážej. Klid. Oběma vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Ono se to nazbíralo za tu celou dobu. Já na to takže mám. Já na to mám. Neodpoví. No na to... Ano. Já vám za ten krásný dialog udělím oběma pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Na rozloučenou vám uděluji, paní odpůrkyně, pořádkovou pokutu ve výši 50 000 korun. Odveďte ji. Uděluji vám všem pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Odveďte, prosím, paní svědkyně. To určitě. Díuš. Výborně, výborně. Zdá se, že se podělíte všichni čtyři o nádherné pokuty. Takže vám uděluji oběma pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. No a všem třem uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Příště to bude o něco víc. Tak za toto vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. Vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. A vám, paní navrhovatelko, a vám, pane odpůrce, uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Co mi zbývá, než vám udělit další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun? Já vám v tuto chvíli uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Za toto slůvko vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Takže vám také uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Já vám ještě dodatečně
Spolu s tímto uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Za to půvabné slovíčko postavte se, paní navrhovatelko. Vám uděluji pořádkovou pokutu. Vy víte, co jste, vy víte, co jste před chvílí řekla. A co pak se nemám bránit? Vy jste Bránit se můžete, ale slušně. A neskákejte mi do řeči laskavě. 2 500 korun. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Tuto chvíli vám uděluji za urážku soudu pořádkovou pokutu ve výši 50 000 korun. Stejnou pokutu uděluji i vám, pane odpůrce. Chvíli vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Odpovídejte pouze paní doktorce. Ještě, že já mám peněz dost. Takže vám za odměnu udělím pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Trošku se vám prodraží dnešní soudní jednání, takže dalších 2 500 korun. Takže já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun a uděluji vám oběma opět další pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Posaďte se, vy se také posaďte. Ty si to zaplatíš taky. Vám 5 000 za tuto poznámku, vám paní svědkyně, vám paní navrhovatelko 2 500. Posaďte se, pokračujte, pane. Děkuji. V tuto chvíli vám uděluji ovšem pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Ano, za vaše chování. Takže vám oběma uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. A to vy můžete, jo? Já můžu cokoliv, budete se divit. Všem třem uděluji v tuto chvíli pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. To potká vás obě. 2 500 korun, 2 500 korun pořádková pokuta. Vy jste nediskutujte. A jak to si mám zaplatit, prosím tě, ve vězení, co? Ne, za to tykání 5 000 další. Ty krávo, to si děláš Za to označení dalších 5 000, no to budete lamentovat daleko více, až vám udělím v tuto chvíli pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Vám udělí taktéž pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun za ty výrazy. Uklidněte se. A oběma vám za to uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. 5 000 korun na závěr.